tady do té báze cihlama, kouskama cihel, kamením, meramorem, prostě co bylo a všechno se to míchalo s maltou, z vápna a bulk a tudy prochází svatá cesta, která začíná, která prochází celým kórem románem a potom, až budeme na kapitolu, tak vám ukážu z terasy, kde končila a řeknu vám o tom dál. Kdo jde do Vatikánu, tak tam vidíme v Rafaelových sálech, je celý sál Konstantína, kde je všechno celá ta historie. Jeli jenom jeden oblouk. No, potom se začínají stavět tři oblouky, což je ten Konstantinův a pak uvidíme ještě třetí oblouk dole pod kapitolem, oblouk Septimia na sever. Jenže původní idea byla jenom jediný ten oblouk. Tady byla ta fontána. Caligula, Hallas. Služba trvala 30 let a 30 let museli zachovávat přísahu panenství. Když ji narušili, tak je zaživa pohybívali. A právě legenda vypráví, že jedna taková vystálka, Ria Silvia, měla tam rouška Karomula a Rejna. A řekla, že otcem byl bůh války Mars. No a nic nepomohlo, dostal tu štopil a bylo přikázáno zabít ten dvojčata, ale podle legendy ho prostě nezabil, dali ho na rozhodu na Tiberi, kde je našla vyčice, která je odpojila. A pak, když vyrostli a zjistili, že jsou vlastně polubozy, tak zabili strýce Amulia, to byl bratr těch matky, který donutil stálce ve stálku, tak toho zabili a králem tady celého Láciuma pak udělali starého dědečka Numintora, který byla legenda. Fakt je, že prostě tady byly osídlení ten Palatín, tady Kapitol, tamhle nad námi je. Senátus, Populus, Romanus, Senátus.
vidíme sotvu, na opět není vidět, sotvu Augusta. Caesars Forum. Fíkovník. Je to tím obloukem to jde ta svatá cesta Via Sacra. Tamhle napravo, jak vidíte, chodit lidi, je takzvaná Via Nova, nová cesta. A to prostranství mezi tím bylo to fórum, náměstí. Čili slovo fórum původně znamenalo náměstí. Dneska znamená shromáždění, protože tady se shromažďoval lid. Vedle oblouku Septimia Severa vidíte schody, které vedly na tu tribúnu těch řečníků. A tenhle ten oblouk Septimia Severa, taky tři oblouky má, tak ten byl postavený na památku vítězství Septimia Severa v Mezopotámii nad kmeny Partu. Ten Septimio Severo byl otec Caracalli a Getty. Utář Ára Saturna a u toho máte takovou kruhovou cihelnou vázi, to je pupek města, Umbilicus Urbis. To bylo centrum nejenom Říma pro Římany, ale prostě všech těch provincií, co oni získali. Ten napravo, zase na vysokém pódiu, chrám Saturna. A ten chrám, to je počátek 5. století před Kristem. A ten chrám sloužil jako pokladnice římské říše. Končila u toho chrámu Jupitera, no, ta triade Kapitolína. Tyziana a Tita, památka na vítězství v tom Jeruzalémě. A tamhle, když se podíváte, kam ukazuju dole pod obloukem zádu, kde jsou lidi, pod takovou zelenou stříškou, tak tam jsou zbytky toho chrámu Cezara. Teda to byl oltář, kde ho spálili. Cezar byl první, kterého prohlásili. S dvojčatama. V antice to byl, podívejte se tamhle nahoru, takový ten štít, to byla purpurová barva a zlatý nápis SPQR a korunka. No, protože Řím byl ovládaný monarchií. Vy jste století. A naproti je takzvaný nový palác, protože ten byl dostavěný a poprvé pohodlí 17. století podle projektu Mikuláši. Tak to je jediná jezická bronzová sopa, která přežila zničení těch pohanských památek, protože oni se domnívali, že to je Konstantín.
Jo, tak díky omylu se zachránila, že jo? Protože Konstantín se považuje za toho prvního křesťanského císaře. To jsou šaty ze 3. století a zdobí chrám na Fóru. To je ten mytologický příběh řecký Léda Slavu. A to jí věnoval Karle Pontik, až to je sranko. Taková vila obrovská. Sophia Loren, gift from Carlo Ponti. Kolik? Kolik zdení? 20 000 euro. Čtvereční metr. Holy man. These steps were designed by Michelangelo. These are the rental houses. No, cihly, jak cihly, jak mi víte, tenké. No, no a jak dlouhý, tyhle ty jsou ještě delší než ty nám. This is the original level. These were constructed to a certain height allowed by emperor, 70 feet. Duce was talking to his people from this balcony. And the mother of Bonaparte was living here. Pokračujeme k fontáně di Trevi. Nové scénu, která vyskytuje trošku jako by to je.
odcházíme na pizzu, máme krátkou přestávku. To je sezení. Fiskovaní, posledníci Itálie, když to ministerstva, to jsou všechno nové budovy, neoklasika, konec 19. A tadyhle ta ulice. Hadrianium. And it was built by his adopted son Antonio. Pozor ovšem, tady pro Čecha, here for the Czech people, this is a real boletus, to je hřib. Šahal jsem na něj, je skutečný a tady z toho zřejmě dělají nějakou dobrou šlichtu. Funguje, protože bylo zničený, protože to bylo na sloup, na oblouci. Šlo to na zemí, že to bylo zrušené. Egyptský obelisk from 1800, and we are on one of the lowest points, actually below the sea level in Rome. And Raphael founded the first school of art in Pantheon. To je jedna z mála bran z bronzu, který nebyly rozdělaný a rozstavený znova na děla do války. Tak tam uvidíme kruhový sál, který je polovičkou Pantheon. A prakticky tak úplně. Průměr je 44 metrů 40 cm, ta samá výška. Teď jsou 6,5 metrů silné stěny, čili ta kopule betonová je od 6,5 metrů. Teď, aby se ulehčila vátek, protože to je ten beton, ta technika, jak jsem vám říkal, tak jako výkon užívali lehčí materiály, bylo to hlavně tenza, a nebo jako výkon dávali fanku. Neví se s tím pracuje na projektu na Pantheonu, protože to se zjistilo teprve ve 20. století a není to nijak jako dokumentované.
Mayer, který byl poslouby, ten se dovádil s tím Maramorem, který chtěl domy jsou 17. století. A tady bylo tržiště a byla to rodina Pavlí, měli papeže, v roce 10. Tam, když se podíváte, je na fontáně, tadyhle je jeho pohled. Ten sloup. Sorry. tyhle ty nádherní kluci, ty krásný prdelky, jak se tady hrajou s těma různýma mořskýma potvorama. Tamhle se běší koně na hřívu. To je prostě barok, víte, to je přesně sklo, který prostě odpadí tady zásadní. To je Itálii, ten jižní Мама, сколько? Мне специально, мне руку пожал. Да? Да. Я даже понял, как они это делают. Все, что ли? Одного кадра достаточно? This used to be a stadium here, and all these houses, palaces, are sitting on a foundation of that stadium.
So this is the original entrance into the stadium where I was scanning all around Piazza Navona, where the houses and restaurants and the fountain is Neptune. So this is the original entrance into that stadium. So that's the street of antique shops. Jak je takový zábradlí pod tou lucernou, takzvanou lanterna, tak to je výška 120 metrů, tam jsou lidi nahoře. Celá ta bazilika i s tím křížem je 136 metrů 40 cm. A dneska Vatikán má jenom 600 obyvatel, z toho je 200 vyšší, ale denně jsem chodil do zaměstnání, papež má svůj speciální stráž, to je ta švýcarská garda. Kdo nejde do Vatikánu, tak takhle na levé straně, jak je průčelí. Jsme ve Vatikáně na městí svatého Petra. Ty, co nejdou do muzeí, tak prostě nechám tam. St. Peter's Square. Jo? No, já jim řeknu pár věcí a... Dobře, tak počkej. No, když tak já jim to řeknu, ale... Protože tady je hodná kronka. Tady audience, on sedí pod tím kvílem bábetlíme. Jsme ve Vatikánu. Vypadá to jako Valštejnská zahrada. To je země kouli, která je ničená lidma a atmosférou. Jo, tahle ta moderní skulptura. A celý tohleto to byl ten Belvedere, co vznikl dneska to Pio-Klementinské muzeum. Dole je malé egyptské muzeum, nahoře malé etruské muzeum. A my půjdeme tadyhletou horní galerii.
Freskám až 80. Kaple má stejné rozměry, jako měl Šalomounův chrám v Jeruzalémě, protože křesťanství bylo založeno na hebrejském náboženství. Potom se křesťanství rozdělilo na katolíky, protestanty a pravoslavné, plus každá ta církev, že má spoustu ještě jiných odvětvení. Ta kaple je dlouhá 40 metrů, široká 13, vysoká 20 metrů a bylo zdobeno na tři různé fáze, proto tam jsou tři panely. Ta první výzdoba byla mezi rokem 1483. Teď Tolomeo de Algata, Luco Signorelli, Cosimo Rosselli, Biagio d'Antonio, prostě celá skupina těchto umělců. Pápež rozhodl, jaká bude výzdoba. Tak při té první výzdobě strop byl vymalovaný jako modrá obloha s pozlacenými hvězdama. Na oltářní stěně Perugino zobrazil Panu Marii s Ježíškem. Mezi okny jsou postavy prvních svatořečených papežů a vlezou od oltářní stěny pod okny jsou výjevy ze starého zákona, ze života Mojžíše a naproti tomu nový zákon ze života Krista. Ten nový zákon je pokračování toho starého zákona. Než to proroci byla židovská tradice, připovídali příchod spasitele. Teď tady kolem jsou nahatý mladíci, s takovými jakoby bronzovými medailonama, kde jsou různé výjevy ze starého zákona. A ten, jak ten Sixtus IV., tak ten jeho synovec, potom Julius II., se jmenují Della Rovere. Rovere je dub, čili úplně. Zadní, slabý. Сейчас группочка протянется, и мы с вами завоюем здесь пространство.
Ага. Так, что вы говорили про, про собор? А, так, нет, это еще не собор. Значит, мы в очередном зале с вами. И мы поменяем немножко потемнее. Выполнено из парфюма, то есть это такой материал.
Tak jsme ve velmi zajímavém zájezdním hotelu. Takový asi etnické části Neapole. Kimbo. Co pak to asi je? Tady náš pan řidič se připravuje. Kontroluje. Je to tady lovely. A zase potom, zase si to hlídá večer. Vidíte, toto vůbec jako klíčky, neklíčky v autě, že jo, šup, vidíte, žádný. Já bydlím do dvora, tak nic nevidím, ale jako jednou jsem bydlela na tu stranu, tak to byla úžasný divadlo. No, to je maglajs. Staví nové metro, to vám za chvilku přečtu, jo. To se pobavíte. Až vyjedem z města, teď se dívejte. Jak jede s tím dítětem. Pojď. Krásnou charakteristiku Neapole. Jako nebudem si říkat památky, protože návštěvu Neapole nemáte, ale to, jak tady vypadá, tak to je krásně popsáno v jednom článku, který jsem sehnala někde na internetu. Tak příjemnou zábavu. To, co v Neapoli zažijete, nezažijete nikde jinde v Itálii. Místní Napoli Calcio, která do dneška uctívá božského Maradonu. Jinak dneska jsem vyzdobeného srpy a kladivem. Ke Guevarou a revolučními hesly. Neuvěřitelně otlučená jsou tu snad úplně všechna auta. Do dvouproudovky. Že nezastaví na červenou na velké křižovatce, docela chápete. Protože rozjet se to je asi větší adrenalin. I v Nobo autech se jezdí zástavou. Má i svou lepší a civilizovanější severní část. Ulice jsou tady širší a méně se na nich bydlí. Projdete kolem americké. Silnější výbuch mění tvar jeho vrcholu, nyní je to asi 1281 metrů. Kráter Vezuvu měří v obvodu 1400 metrů a maximální průměr je 600 metrů a hloubka 216. Takže opakuju ty míry, obvod 1400 metrů, maximální průměr 600 metrů a hloubka 216 metrů. Tady to jsou byty. Ano. Jsou nádherné byty, ale... Jednou jsem tady taky bydlela, tady zrovna v této vesnici. Po ostrov a ve starověku ho pokládali za vyhaslý. Do výbuchu v roce 79 byl Vezuv pokládán za idylickou horu, která byla porostlá vinicemi a stromy. Rozdíl, kdybyste někdy náhodou se měli a chtěli se podívat do Herkulánea, tak tam je odkrytá jenom část, protože je to všechno pod lávou a na Herkulánea. V následujícím období až do
12. století následovalo 15. století, byly větší výbuchy v roce 1808. Popelem zasypaný kužel Vezuvu nahoře a mladší láva jsou téměř bez vegetace. Potom na té zvětralé starší lávě ve středních výškách rostou duby a kaštany. To tady asi uklízí. Bordel, to, ono to k tomu dojde, to je národní park, všechno tady. Takže si pamatujte duby a kaštany, pak je ještě uvidíme. A na nadmořské výšce pod 500 vatoš. Wow, look at that. Která byla založena Ferdinandem II. Bourbonským v roce 1841 a otevřena pro veřejnost. Při jasném počasí je z vrcholu Vezuvu krásný rozhled. Dole pod Vezuvem se rozkládá vlastně ta oblast Campania Felix, ohraničená řetězem Apenin. Dole je město Torre del Greco, které bylo pomalo nebo odstěhovalo, tak už by dávno bylo po nich, protože to je, tady jsou třeba domy, které tady byly postaveny přes zákaz. Oni zaplatí nějakou malou pokutu a stejně tady jsou, že jo, to dělá právě problémy, ale i ta střednice, kterou pak uvidíte, představovali nejradši, kdyby se obyvatelstvo, oni dokonce jim nabídli asi 30 000 euro, ať se odstěhují. Jinak oni si představují, že z těch opuštěných domů by se udělaly penziony pro turisty. Ale zase úřady nechtějí, aby se ta oblast úplně... Tak, to by... jsme se dostali do vznikla zadání. Tadyhle se podívejte na levé straně. To je to z roku 1940. Vlastně krásné... ty lišejníky a ty první rostliny, že jo? To červený nevím. Já vám to je zábrat. No, to vypadá, že se to tady tudy valilo. No, musí se dívat dopředu. A nejlépe si dát panáka. Platí v autobusech i právě, když se třeba láva dostane do takovýchhle těch děr, když potom protéká nějaká nová, tak se pomaleji ochlazuje a teče rychleji a stává se nebezpečnější. Teďka na jaře je hezké to, že všude, že vidíte nos a pusu, krásně vidíte. Tak první známky rozrušení nánosu lávy je tento porost. A to je první fáze, po ní přijde jalovec. This is a lava deposit and eventually it will get habitated by
first juniper, and after that it will change into arable land, arable soil. Probably, if somebody of you take a look at the ancient painting of Napoleon Bay, usually Mount Vesuvius smokes. This is the activity before 1944. If you can close, I would like to show you a picture of the Mount Vesuvius before 1944, so you can see how different it was. It's a postcard. I hope that you can see it. Before 1944, was much larger on top, full inside, and this is more taller than me. After the explosion, the platform in the middle collapsed on itself, forming the depression. So, actually, the geological situation of Mount Vesuvius is like...